Osvobodí se, ne? No já jenom projdu. Jaké to bylo? Ne, bylo to super! Ty jsi úplně rozmrdaná, ty vole! Já jsem to zkusit taky, bylo to super! Já jsem to zkusit taky. Ale názor, jo, úplně bomba, jo, ty máš to za nově středa. Ty jsi psala celý ty bedny. Víš, jak to bylo to zábravný boj, do zásku, který to na trajistě. Jo, tak jo. Kdo na to přišel? To jsi já? Jo, Vedě! Ne, já už nejdu. Chci jednou. Ne! Já se obětuju. Pořád. Jo, mám je pod postelí. To se mi odpadne, já mám to nejpásce. Tak odhaduju, že tady tak asi v občanku nikdo nemá, tak to Ne, jo. Až to bude 10 roky. paráda. Parádní swingers party. Budu pát. Úspěv! Co tady úspěv do kamery? No, dobrý. Ty vole. Bylo to fajn. Ještě večer. Užili jsme si, ale večer. Mohlo to být lepší. Bylo to drahá. Paráda. Takže... Ty vole, Pačko. Ty vole, to jsem myslím, že nezažila. Co děláme soudruhu? Tak to je jedno. Souložili. Tak si mě povrhej. Jo? Prasata s kotorosou. Dobrý. Já věděl, že jste prasata. To je tady na tom, ne? Tady to máš napsaný, jo? Co vy tam děláte na 15, no? Už máš zase chutě? Už mám zase chutě. Jo? Už máš zase chutě, tak to zopaknem. Co já mám vyšvaný hlasy? Já už tak stoupám. Asi teď, jo? Máš si to nějak nepřišel, jako. Dobrý. Vypadl, já tě neznám. Já vím, já jsem jim je půjčil. Ne? Půjč, netoč mě. Čekaj, já